jsem tu. No jo. Zavírej, fakt zavírej. Chuva, tě neslyším. Jak to? Jak to, že mě slyšíš? Jo, teď už jo. Jo? Jo. Hele, tady máme jako jenom jednu pušku, jo. No, buď teď se rozhodne, kdo bude střílet, tak kdo bude pokládat kamery. Protože musíš mít jednu pušku, tady si sebereš náboje, mediky, ale prostě jedna puška a druhý prostě jakoby to sází ty kamery. Tady máš někde kamery, počkej, kde oni jsou, vidíš je někde? Tady. Tady, no. Tak tady sbíráš, musí je sázet na strom a tady se pak budeme chodit dívat, kde on je. Dobrý, tak si mám brokovku, tady jsou náboje, vidím. Říkám ti, ale po mně nepůjde s brokovnicím, on půjde po tobě. Jo, jo. No. A dá tětky facané, já ho budu muset střelit. A tady je medic, medikit. Ale ten se neměl použít, tam bylo has been, že jako bylo. Použil to? Jako, že jsem byl vyléčen. Jej. Tak jsme bez životníka. A co máme ve stanu? Tam nic není, mám potřeba. Počkej, já nechám tohle otevřený, aby jsme tam když tak mohli zapadnout. Jo, je tady, člověče. Nářadí a další, medikit to. Jo, medikit. No. Dobrý, co teď tady musíme dělat? No, tak se dívej. Tady jsou ty kamery. A kde je červený, tak ty na ní přijdeš a sadíš jí tam. A tím pádem nám bude fungovat. Jo. Ale jak sadíš kameru, tak on prostě ho to aplikuje. Čím víc jich tam sázíš, tím víc bude to. A říkám ti, až dojdeme do té jeskyně, tak se z toho hrozně o to. Hele, takže máme jednu kameru, jo? No, a pojď se podívat dovnitř. Pak to taky můžeme sledovat. Slyšíš ten zvuk, co tamhle dělá? Kde? Počkej. Jak slyšíš, jaký hnusný zvuk. Teď to není slyšet. Jo, počkej. Není to slyšet teďkon. To pak uslyšíš, tak pěkně. Jo, teď jsem to slyšel. Jdu hrozně dovnitř. Kámo, to vůbec nechci hrát tohle asi. Jo, až přijeme do té jeskyně, tak tam je to nejvíc creepy, ti říkám, ale to musíme najít, bo je to docela velká ta mapa. A je, tady nikdy nevidíme tu kameru? Jo, tady. Jo, vidíš. Start watching. No. Jo, já ji můžu otáčet i jo. Můžeš, no, ale on potom teďkon už půjde. Počkej, a co teď teda, jako až jako on přijde k tomu autu? A ty mu budeš muset dát bombu? Ne, to musíš jít tady, pojď si podívat, tady do lesa. Jo, teď tě vidím na kamerce. Ty kamery tam X, podívej se, to musíme tamhle nahoru jít, jo. Počkej, já to vypnu, ne. Proto je to hrozně creepy, jo, podívej se. Musíš jo, tamhle červený světilko, jo. No a to musíš jít po kamerách, jo. Jo, hrozně. A tady už bude skákat. Jo, jo. Tady u téhle druhá kamera. Může nás jako zabít? Jo. Tak já běžím k tomu světilku. A pomalu. To hrozně vyletí ze strany. Jsem hrozně vysprintil. A kámo, jak se bere, jo. Je tam. Dobrý. Ta další kamera. Nevidím se, jo. Tam, to je pěkně tam, daleko, ti říkám. Tam je budova. No. Můžu se nějak skrčit? Můžu se. Jo, slyším hodně divný zvuk, ti říkám. Tak kde to bude hrozný vyskakovat, že? Vůbec nevím, kde se mám držet. Teď. Mám pocit, že ten starý na zemi, nebo něco ti udělá, já ho musím střílit. Jo, jo. Co jsi, jo. Ochu. Tak co tohle? Vidíš já už tu lejnu, že jsme mu ubrali? Ne. Neubrali jsme mu, nebo má furt plno. Malinko má, já vidím malinko. Ale mě vzal. Ochu, běžím, no. Nebo jdeme k tomu světílku teda. Jo, tady je něco. Tady můžu dát další jasně. No, tady je kamera. Kde to je? Jo, tady. Bohu. Tak. Víš tu kameru úplně na druhé straně? Jo. No chuj, tebe tam tady slyšet divný zvuk. Jo, jo, ty no, dobře to sprintuješ, ne? Asi. Trochu nemyslí se nevrátit a nekouknout na kamery. Tak sprintujem domů. Jo. Tak tohle není dobrý. On je ničí, jo? Takže ty co budou na zpátek, ty budou hotový, už si myslím. Jo, myslím, že jo, jde po mě, kámo, jde po mě, hrozně. Hrozně mě dostal. Jo. No. A co s tebou teď? Dobrý, dostal jsem facáma. Jo, je tady znova, aaa! Ochu. Bože, kde jsou ty... Já
nám bude po mě znova. Co to? Pojď sem. Střílej do toho. Kámo, kde je ten domov, pičo? Fakt chci domů. Tady, tady. A kde jsou ty kamery? Nevím, vůbec nevím. Vždycky ten zvuk je tak nepříjemný. Jo. A hlavně, když slyším, že už běží, tak můžu sprintovat a stejně mě dožene. A dívej se na kamery. No, hrozně to zavří, jo. No, dobrý. Dívej se na kamery. Jo, jdu tam, tam. A člověk se přepíná, pičo. Jo. Kam jedna, kam dva, máme tři. Dívej se na ně, musíš jen na ně je pozorovat. Jo, slyším. Jo! Pičo! Hrozně rozbil jedničku. Jo, tak ty dveře zase zavří tím magorem, už za chvíli tam bude. Jo, vidím to. Takže půjde sem oku. Jo. Půjde zničit tady tu první za chvíli. A ještě je ta úplně na konci, to co jsme dali jako poslední, ta ještě žije. Ta je v pohodě, jo. Jo. Oku, slyším ho. Jo. Jo, různě. Já ne, ještě na kameře. Tak asi jdeme zase ven, ne? Asi jo, no, někde je to, někde je ten, ta jeskyně, ta je tak dobrá. No to si myslím, že už jsme nebyli daleko od toho. Počkej, já mám ale, tady je místo na té obrazovce na 5 kamera, tolik jsem jich ani neměl. Oni se respawnou, mám pocit. Jo, možná. Nebo nějak. Že teď už jednu zničil, že jo. A já nevím, kolik jich mám teda, no. A na co je tohle takhle zochu? To nevím, to nevím, to na nic není, si myslím. To by mohla být nějaká pasta nějde. Já nevím, jestli se něčím míří. Ne, bych řekl, že ne. Že to stří úplně na hnohu, no, piču. Jo, ale počkej, jdu si vzít lékárničku, mám tak třetinu života v piči. Mňam. A horší, že mám 8 nábojů jenom ochu. Jo, tak tady mě venku rozhodně nenechávej, jde si pojď z pušky. Jo, tady máš kamery, hele. Kde? Jo. Jo, jsem jich vzal tak 40. Co amo? Kde mám vzít amo? Mám jich. Kámo, mám 26 kamer. Jo. Och, už nám bylo všechno. Jo. Už jenom jedna. Už jenom ta. Jo, a už je i u ní, hochu. Slyším ho tam běhat. Ne, on jde k nám, hochu. Jo, je tady. Ukaž. Kámo, si tu pušku do ruky. On mi dal hita, ochu. Jo, řekl bych, že poblíž, jasně, jdem tam. Jo, je tady, hrozně. Zůstaň tam, ne, chcípni tam. Jsi venku furt, víš to, jo? Fatá, i přes tu kameru normálně. Jo, vypadalo to, že i přes zeď. Dobrý, hele, kamer mám dost, jak seš na tom s životem? 3/4. Dobrý. Ale já bych docela jako by do gany náboje. Jo, no, náboje by se šikly docela jako. Protože, čekaj, já jenom odepíšu. Jestli tady není někde něco ještě, taky nějaká taková neomezená krabice. Se jdu podívat do toho stanu ještě. Ne, asi ne. Ghost Hunter. Tady kolem nás jich víc není, jo? Tady je jenom ta jedna. Hunting? Ne, tady u nás nic není, jo? To bude takhle, ale já chci ochu tu jeskyni. Jo. Tak jdem. Jo, už jde po mě, kámo, kámo, mě to vůbec zahodilo někam. Dávej. Je docela dneska. Dávej to tam. Jo. Tak. Jdem sem, hrozně ti říkám. Tu jdeme. Tady se nemilý, víš, vidím, jak mě zdráš s tou brokovkou. Jo, kámo, jsi to vzal asi hodně lesem, ne? Tam je žlutý světlo, zatím chci.
Tam je rozhledna, ale on může jít nahoru, že říkám. No, teď ti říkám, ale... Jo. Co to tady svítí? Jo, to je nějaký bug. Ojej. No to je tím, že jako je tam, je tam, je tam. A kde další? Jak položíš kameru, tak on po ní jde. Pojď tudy. Ty nevidím, jo. Půjdem na ten posled. Kámo, hrozně sprintuješ. Těsně. Nahoru? Jo. Co to bylo za zvuk? Sundal kameru. Je na tom, kde jsi položil. Pickup. Já mám... Náboje? Tam byl ammo. No. No, ale on teďko jsem půjde ho chlap, že jsem nahoru. Jo, jo. A není to příjemný, jo, když jsem vlezl. Akorát nevím, jako kde máme hledat tu jeskyni, když nejsou vidět světýlka. Oni to tamhle vidím světýlko, hele. Oni to jakoby prošli a normálně našli tak velkou jeskyni hochu. Jo, jo. Tak dám všude, a tam se... když něco najdem, no. Hu, tady si vyběhne, to bude hodně příjemný. Tady hlavně vůbec nevím, jak si jdem důležit. Jo, vidím něco? Ne, nevidím. To je to nějaký tichý. Tady je to hodně tmavý, tě říkám. Hele, tamhle to žlutý světlo, to je náš domov? To bude asi nejspíš to domov, no. Jo, jsme doma, no. Jo. Já jsem dal kameru, hlupu. Hrozně. Támhle tu, sundal. První i druhou. Tak to rudovnit, ti říkám. Počkej, tadyhle tu u nás tady vůbec nechci, to jsem furt byl líst. Kámo, nedělám dělenku. Říkám ti, tohle nedělej. Hele, kolik je tam kamer? Jenom jedna, a to je někde úplně v piče. Jo, to je u tý rozhledny. 3000 kamer, to jsi vzal sebou. Ty můžeš taky mít kamery? On sundal i tady tu hochu. Jo. Ne, počkej, to jsem sundal já. Jo. Jo. Teď je jenom jedna u té rozhledny, takže to bychom mohli využít a jít někam do hajzlu. Já ji nemůžu. Ty nemůžeš dávat. Ne. A hochu nevím, jestli nemám i tudy, no, jestli no, tady no, druhá. To si bych to tudy, no. Ale ta jeskyně je hrozně hard, ti říkám, tam je to dobrý, a je tam fakt takový hnusný zvuk. Ale tady je další. Jo, sakra. Ne. Jo, pěkně nohou. Jo, tady je druhá brokovka. No, tak mám taky brokovku. Jo, tam vůbec nenašli. Pičo. Hele, já to nemůžu setupnout, ale. Já nevím, jak se... Počkej, Bohu, tamhle další kamera. Jo, jdem. Ale vodní. Tady je, ne? Ne, nejde. Rychle vodní, pojď nahoru. Oh, tady něco hrozně svítí, pojď si ty poslední, kolik tady jo, je. Jo, právě, hrozně. Tam je, ale ammo je pod tím. Jo. Sebrite ammo. Kolik máš? Už jsem ho zbajznul. A kolik máš? 17. Dobrý, já mám 8. Počkej, tamhle jsem viděl ještě jednu teda. No tak vidím, vidím dokonce dvě, no. Rychle nahoru. Jo, právě, a vidím. Jo, hochu, někde je. Nevidím ho. Hochu, tak to nebylo dobrý. Jo, já tam nemůžu vůbec vylíst. Teď jsem dostal dobrý infarkt, on vyskočil na ten posled zepředu. To byl jumpscare jako prase. Hochu, tak tohle jsem ale nepřežil. Slyšíš ten zvuk, je tady odsaď fakt divný. Jo, tak tohle byl krutý. Lezeš první, říkám na to. Hochu, tak to jsem se hodně potřísnil. Hele, tady jo. Slyšíš, jo, co to je? Jo, tak to tam nebylo předtím. A říkám ti, ta hudba, co se tady rozjela? Je, hele, tady jsou beer trapy. A jdu sebrat. Bacha, jde sem znova. Jo. Sakra, on jde sem. Jo. To bylo presné obyčejní. Obyčejní. Oni jsou tady jelení a to. Ale mám dvě pasti, ty máš jednu, jo. Hochu, ale... Budeme pryč, hrozně... Slyším nějaký divný zvuk.
Nevím, jestli tu je, ale tam je tma hrozná. Jdeme tam na druhou stranu. Co na ten posled tam? Zleva něco slyším, to je jak los, nebo něco takovýho. Já to tady celou dobu, no. Hele, tam jsem něco, tam je další posled, jo, běží za mnou? Jo, počkej, tady je medic, jo. Nepotřebuješ život? Jo. A je tam Broxna pod tím? Hele. Kde? To jsem ji sebral, ale... Jo. Já taky, a byly v tom dva náboje, jako. Kde? Počkej, kam jdu. Taky, tamhle, počkej, tam jsi někde viděl posled, kde je? Jo, už to tam vidím. Tamhle. Počkej, někdy zpátky? Já jsem si viděl zpátky, ochu. Tady jsme už byli, no, ale... Tady jsme byli, pojď na zpátek, tam. Ale jindy. Zatím... nedostal kamery. Hele, tamhle je posled. Nebo vidím kameru. Ta je kamera, tady je posed. Zkus jít na posed, nahoru. Nic. Tamhle nahoře na levo jsme byli taky na tom posedu. Nevím. Já teď vůbec nevím, kde jsme. Jo, už jde po mě, kámo. A ty mu musíš ubírat těma trepama. No, anebo ho trefit tou brokovkou, ne? Jo, ty mu ubije. Říkám ti, jestli dostaneš jumpscar nahoře, tak to nepřežije, juchu. Mám to se mnou prdlouzem. To je fakt hrozný, já moc jsme mu nevzali zatím teda. Ale tam je kamera, tam je zapnutá kamera, takže tam jdem domů. Tam ne. Jdem sem, takhle. Musíme najít věc. Vem si tu brokovku do ruky radši, hele. Tady po pravé straně vidím světýlko. A tady potom. Je. Yeah. Mám 14. Já mám 16. Si klidně vem si chci. Jo, co to bylo za zvuk, jo. Ohu, tady je tady další brokovka. To sebereš, ale nic ti to nedám, mám pocit. Dva náboje, no, které jsou v tom. Jo, no dám, jo. No, tady se bálej věci jako takhle v lese, jo. Hele, tady je kamera. Jo. Jo, tady je další. Dal jsem jí tam. Tady taky. Tady je tíše úplně. A jdeme sem. Bych řekl, že jdeme na ten posed zase. No, v les tam schválně. Tam běží prase, ochoval jsem se lek jak... Víš to? Jo, no. Kaž mi ho. Jej zdrav! Já jsem si myslím, že on po něm půjde taky. Jdeme tady rovně, ale potom prase ti? Jo! To teda nevím, co to bylo. Ale bylo to hodně nepříjemné. Tady už spadnu strom, pojď tady jaké rovně. Tady to zahybá doleva, nebo jdeme rovně? To je dost dvojka. Tak jdeme takhle rovně. Slyším vodu tady někde. Jo. Jo, ta hudba. No. Možná, když se blížíme k té jeskyni. Hele, tamhle něco svítí v dálce. Jo, hrozně jsem to viděl. Jako. Jo. Tak je to na mazoku. Jo. Kámo, co to tam svítí? Jo, no, vidím to. Jo, to je to jeskyně, co myslím, to je ten vodopád. To bude ono. Čekaj, ale nevím, jak tam jít. Jo, to bude ono, ochu, jsme to našli. Jo, to je hodně dobrý. Ale nevím, kde se tam jde, vidíš ten chod? Normálně zač tou vodou, ne? Jo, počkej, tady. Ne, to je jenom to, já nemůžu sbírat, hele. Já to tady teďkom taky nevidím. To je divný. Tak to není ono, ta byla větší, to je jistný. Jo. Ajajajajajajaj. Je poblíž. A? Aj. Tak teď to bude zlý.
Ochu, tady není žádný vchod. To není ona, no. Ta je ponura a není tam tolik vody, není tam vodopád. Kam vede ta voda? Já jsem slyšel i jinde vodopád. Nikam nevede. No, no. Ochu, myslím si, že nás taky je rejpne hrozný. Jo. Počkej, tady to vypadalo celá na dýně, ale není to ono. Tak pojďme podél zdi, no. Tak konec mapy. Jo, slyším ho, slyším ho. Jo. Já, mě se to zrovna laglo. Mě taky. Ale slyšel jsem to, jak to šlo rychle. Sakra, nemůžu jít? Tady je nějaký ten bug. Nebo tady je to nějaký do kopce. Jo. Ale jde to. Tam už to asi nepůjde. Tam to nepůjde, no to je zbytečný. Ale tu jeský chci hochu, to byla dobrá, byl tam nějaký děsivý zvuk provnitř. A on jde jako zabít úplně asi, jo? Co? Jo, jde. To je cíl toho. Máš pokládat ty prepy k těm a moc se do toho chytne. A ty ho můžeš střílet chvíli. Jo, tak to jsme neudělali vůbec a mám přitom 12 těch pastí. Musíš to dávat před tu... Kamerku, no. Kamerku. Tak nejdřív projdem tu mapu. Hele, tamhle vidím taky světlo. To by mohlo být ono. Jajaj, slyším dneska nepříjemný zvuk, ani co tady svítí strašně. Jo, něco tady svítí. Co to je na zemi? Jo, to je chyba textury. Zase jsem to laglo. Je taky jako kráva. To bude chyba hry, si myslím, no. Jdem se mrknu, jestli to není ono. Jo. Jo, to možná je ono. Tak běž pomalejš trošku. Jo, něco slyším. Ochu. Dobře. Takže odkud to šlo? Nemyslím, že mám sprintovat člověče. Ne, vůbec ne. A když uslyšíš nějaký zvuk, tak čom dopředu a budu čom jít za nás. Mám pocit, že se tady rodí. Jo. Protože jsou, jo, on se tady rodí, tady jsou ty kamery. Ježiš, to je jeho doupě, jako jo. Ale to taky není ta jeskyně, mám pocit, ta byla větší. Si to dobře vzpomínám teda. Tak jdeme dál. Jsem na chvíli vypnul baterku a to není moc dobrý. To jsem kasovadlo. Hele, mám musím dát past jednu? Dej mu takhle doprostřed, no ale tak ono stejně, já nevím, jestli ho to hitne. Jako, samotná ta past. No. Jestli mu něco udělá. Jo. Slyšíš mě? Jo. Tak jedem. Trochu mám pocit, že tady bude. Tady je zlej pocit. No my jsme přišli zleva, ne? Tak bych šel zase po levý stěně. Jo. Tak no, tady to vůbec nejde. Jo, tam si já musím k tobě. Ochu, já se nemůžu protáhnout. Ochu. Já čekám. Furt slyším ty losy někde, ty jo. Jo, ty tady jsou celou dobu, no. Jsi někde u mě? Tak si tam. Jo, tady je to blížší. Ty losy. Je, no. Jo. Kámo, co to je? Co to je? Slyšel jsi to? Nevím, asi ne. Jsi to neslyšel? Ten můj pánček hrozně začal řvát. Ne, tak to jsem vůbec neslyšel. Úplně v agonii, pa... Kámo, já to takhle. Já mám strhnou sluchátko ze sebe. Tam mě to muselo být, jako. A nebo prostě už tomu panáčku jenom jako že jebe. Ne, tohle to bylo řek, že ti nejebe si myslím, že jsi něco viděl. Hele. Když tak mis před nás, já budu mířit za nás. Aj. Jo, něco slyším, sakra. Aj. Jo. Mám, on to nevím. Jo. Tady kamínky. Aj, tady ten los? Jo, no. Hrozně. Někde tady musí být.
Jo. Jakoby nad nám, abych ho slyšel. Jo, to jo, jo. To je jako průchod? Kámo, kam to vede jako? A nějakého prvý tam. Kam to jako vede? Nebo proč je to dřevo jako? Nevím. Jo, a kam jsi šel hluchu? Jo, tak vím. No tak do piči. Se nechce. Mizím. Hluchu tady, to je hrozně zarostlý. Jo, to praskl, spadnul strom. Kde? Nevím, ale slyšel jsem to děsně a bylo to fakt hodně hlasitý. Jo, to teda bylo. No nespadlo to v jeskyni, já mohl to schodit von, není tam teď von. No vypadá to, že jako tady za tou jeskyni je to takový slepý, to mi přijde. Jo, asi jo, člověče. Asi projde na zpátek. To ještě jako oběhnu radši, no, ale... Mohu si tak daleko. Tě nevidím vůbec. Jo. Jsem tady, jsem tady. Mohl by tady aspoň něco být někde. To je... Jo, spadá další strom. To chůvod se jdu do prdele. Potuček. Jo, slyším vodu, no. Aj, tak to není dobrý mok. To vůbec není dobrý. Jako ta voda je slyšet někde v ose. Chuj si tady nás. Jsi strašně daleko. Chci to vrzdit. Já jsem vtrchnu do ní. No, protože byl tady slepý. Asi budu muset jít zpátky, no, jenže já nemůžu najít tu jeskyni. Přijde chvíli, zastav se. Tak to, tady si dáme takto cíčko. Ping. Dobrý, že tak dobrý, vůbec nevíš, jak si nemáš koukat. Jo, ty stromy tady v řadě. Čekaj, slyšíš to? Jo, hele. Jej. To je jiná, to je snipa. Jo no, sniper ammo. Tak a tamhle snipa? Kde? Tady leží. Jo no jo, ne, to je brokovka, ne? Jo, je to snipa. A počkej, to si... jak tomu vymí? Jaká? To bude ta trojka, hele. Jo. Jo, fakt že jo. A ty další nebo si jen tady ještě? Hrozně jsme našli snipu. A tady, jo? Noha? Docela velká, ale. Jo, kámo, když si vedle toho stoupneš, tak ta noha je velká. Jak tvoje obě až po pupek. Ty zvuky z té vody nejsou dobrý vůbec. A kde? Jako mám brokovku, snipu, kameru, pas. Jako překvapuje mě, jak je to velký, co? Je to hodně velký, ne? To zamutá se Einstein. Hele, tady jsme přišli? Jo, to bylo ono. Čekaj, zastav se. Tady nad tím. Jo, dělá to hrozný zvuk. Jo. No tak. Abych zůstal v pozoru. Jo, nechci už ten jumpscare. Hlavně na tom
poselit. Tam poselu. Jo, tam to ještě jedou. A můžeš u toho střílet, nebo je to jako zase znehybnění? Ne, to je znehybnění. Kam teď? Ne. Ale tam jsem něco viděl. Musíme prostě domů. To je domů. Prostě bych dával na ty první dvě kamery u našeho domu pasti a střílel do ní, no. Já bych šel takhle rovně. Nebo tamhle, ale tamhle je světlo. To no, je nějaký posed. Žlutý. Tudy pojď, no. Vůbec nevím, jak by se do ní dal s četou snipou, jako. Teď je hrozně rychle. Když se asi to... Počkej, tady musím vylézt do tu strašnou pohled. No. No a jump je tam. Ale on nepřijde, víš. U toho není, když mi máme zapnutou kameru, tak jsem jen tak nedorazí. Vzali jsem mu hrozně málo zatím, ti říkám. Hrozně, no. A nevím co, jako až nám jdu náboje. Tamhle ještě přes to, přes ulici je další a tamhle je kamera. Tady je kamera, no. Tak nevíš, že na posel? Počkej, ten je moc dole, to nevyběhneme. Teď jen se krám, dáme doprava na ten posel. Tak mi tam pojď tady. Oh, tady to tmavý hrozně. Jo, hrozně zarostlý, to vůbec neuvidím. Vidíš mě? Jo. Ahoj, bude vyběhávat. Jdem domů. Musíme najít domů. Tamhle jdem rovně do toho posedu. Po levý straně vidím kameru. Jo, kámo, slyším nalevo někoho běhat. Jo. Ale asi to bylo zvíře. Tady mám pěkný creepy zvuk. Jo, já taky. Tak počkej, já sem vylezu první, jestli tam nebude scary. Já nevím. Jo, už jí sundal hoku, pojď nahoru. Právě nevím, koho jumpne, jestli tebe, jestli jsi nahoře nebo mě. Byl jsi také na půl žebříčku. Mám fakt creepy zvuk teď tam. Jo, já taky, hrozný. Ale my jsme v klidu, to vypadá. Za hudba tomu moc ale nepřidává na klidu. No, to teda ne. Tak někam jdem, no. Krátka, musím. Tamhle, je další postav. Tamhle tím směrem, počkej, já se zaseď mezi tím, hrozně. Tamhle je postav. Tady dostaneme hroznou. Tamhle. Dostan. A tamhle kamera funkční ochu. Jo, funkční. Sakra. Akorát, že z posedu na ní neuvidím. Musím být takhle na půl. Jo. Co? Už jde. Já slyšel jsem to. Jo. Taky něco slyším. Ahoj, tady odsaď to slyším. Já jsem se vřela. Dal jsem tam pasničku. Jo, ty jsi hodil prvního sprinta, já úplně pomalinku couvu. Nebudu vám tak takhle. Nemusí já tam creepy. Je, přesto si nepovědím i tu pás. Tak ale to znamená, že na tohle musí být další kamera. Právě. O tom tuď. A nebo jdeme na tamhle ten posyt vzadu? No já bych nejradši našel úplně domov, jako ty jo. Ale tamhle bych šel nahoru, ten posyt, pojď. Tak počkej, já si jdu vzít tu pás, ať po ní nepřijde teda. Doufám, že ji někoho chytnu. Ještě si tam žádný, já nevím, co budu dělat. Vezmu tu kameru radši. Jako nelíbí se mi to. Nevím, jaký jsou příznaky, jestli brána znamená, že už. Hele, tam má kamera. Cameron Diaz, ale vzadu strašně. Červená nebo zelená? Červená. Vidíš ji? Ne. Taky prostě, čkej, tě nevidím. Tamhle. Vidíš? Jo. Pojď se tam vyjde.
Ale tady něco je. Tady je prase. Nebo je do Brokovky, tak si vem, když mám tu snipu. Jo, už jde asi. Jo. Jo, to si nebyl ty. Byl, kamera. Běžím hrozně zpátky. Hochu, něco tady hrozně slyším. Jo, ono tady je prase, ty vole. Fakt mě nesce. Ne, jo, tak teď jsem tě dobře ztratil, říkám. Zpátky, tady. Naposled? Tady, tady. Tady, no, tak naposled. Zachystí tu kameru. Ne, ani nevidím. Tu kameru? Tamhle. Víš ji? Svítí zelený. Jo, ale dost blbej, vidím. Tady jak tam vylezou, jsem jumpscare. Bych potřeboval vidět nějak aspoň na to trochu místo, abych ho když tak střelil. Teď už jsem docela blízko. čím víc nasázíš kameru, tím víc je to potom horký. Mm. Kde seš? Ty seš u té kamery? Jo. Šel bych teda dál pustit nějakou další kameru. Tohle ho neláká jedna. Já žádnou nevidím. Tak aby šel, pohle kudy. Tam si svítilo. Jo, je tady, jo. Jo, je. Jo, ale dostal to. No, ale, jo, asi jo, no. Ale dostal jsem se jenom. Jo, mě taky, bum, hnedka. Dostal jsem facku jako vado. Jo. Kam asi nestihnu ani zvednout, tam on mě hnedka šoupne další. No chu, vidím ho, běží tamhle. Já jsem si vypnul baterku, nevím čím. Fkem. Jdem zpátky, jdem zpátky. Nahoru, po. Čekaj, já sem dám pas. Pojď rozdělat ten posek. Kam já se nemůžu dát? Ten přijde, bude na tu těma, ti říkám. Nemůžu jí sem dát vůbec, nejde to. Začíná, když tam byla kamerů. Jo. Kde jsi? Jdu za tebou. Jako. Jdu nahoru, hrozně. Já mám dopadám ten posled, bych šel. Mám něco přes půlku života. Teď mi vzal docela dobrý damage. Šup. Hele, tam svítí kamera dole, červeně, tam bychom mohli jít do toho posledu, nebo jdeme domů? No, když ho najdem. Tam tady si myslím, že není. Tamhle je kamera zelená, takže tam jsme někam přišli. Já si myslím, že tamhle musíme jít. Sem takhle. Tamhle posled, tak jdem skrz posedy. Uchu, teď přijde, rozumě, než tam dojdem. Ne, tak tady nepřijde, tady je planina, si myslím. Jo, no. Jsou tady zelené kamery, vidíš to? No, jsem směrali tu jednu, no. No, já tamhle taky. Jo, jsou tady zelené kamery. Tam jsou tady za zvuk. Nevím. Slyšíš to? Jo, jsou do kameru, nevím kterou. Jaj. Slyšíš to? Ne. Kámo, tak tam není takovýho démona. Jdem nahoru na ten posed. Tady? No. Je, tak tady ji hrozně chytnem. Já tady nevylezem, jsme tudy. Tamhle spadnul. Počkej, to nevylezem asi. Tady asi ne, no musíme to oběhnout. Kama se mezi stromy, ale jsem se zase. Tak ty to hrozně odštípe, ti říkám, ale hrozně. Já jste ze zhora prostě nic není vidět, že jo? Musím být dole. Jo, tam ty pivo. Bude gratis. Mhm. Vůbec se neníčí. Jo. Tak to teda neníčí, ti říkám. A kterou zničil? Tu napravo je furt. Tu nalevo nevidím. Jo, tu nalevo zničil ochu. Tu, kterou jsme tam dali teďkon.
Že ti říkám, pasti sem naházím, jo? Vlastně mi to nejde, ta past nedá. Ne, že chodí dolů, tohle, ale nechodí. Mně prostě nejde hodit ta past na zem. Jo. Tak to byla další, ti říkám. Ta je ta napravo? Ta je v pohodě, ti říkám, je někde jinde. Ach jo, já nevím, čím to je. Co to napravo? Tak pořád tady jde. Jo? Jo. Bylo jenom, aby si zůstal aktivní. No já jsem zvědělal, že jsem toho creepyho. Jo, hrozně. Je to hrozný, chutí říkám. No jsem strhnul sluchátka, já jsem Salek. Jak jsem to nečekal. Tak jdem dál, to on už nepůjde. Čekaj, ale nemůžeme tady něco dělat, ale to je na světlo. Ne, to je baterka na světlo. Kam jsi šel? Hrozně dolů, kdy kam. Vidíš mě? Jo. Je hrozně vidět to světlo. Je, no. Nahoj takový mladě, tak jo, chud, tam potřebuji hrozně vylíst. Tady. Tady tím směrem takhle si myslím, že je domov. Tamhle posled. To je nějaká silnice. Tak jdem prostě skrz světla, no musíme něco najít už. Tam je další posled. Tady je prostě cesta nějaká, že jo, takže... Tamhle kamera vypnutá, jak říkám. Vypnutá? To si myslím, že jdeš moc doleva. Aha, a jsou tam medikity. Jo, hrozně no. Jak seš na tom? Puška. Je tam puška. Ale jenom jeden náboj z ní byl. Já mám 3/4. Je to tam potřeba docela schovaný, Joku. Jo, no. Jo, tady jsou náboje. Dobroky. Já mám 24. Já 17, takže beru 23. Dobrý, dobrý. Tam je kamera za náma, Joku. Mám jí zmáčknout? Tady na tom posledu jsme byli. My neříkají, že jsme takhle přehlídli to auto. Asi jo, nic tam není. Jo, tady jsme vám taky byli. Počkej, a tudy musíme domů, ne? No asi jo. Tady je tu planíně. Jako určitě domů vede normálně taková velká cesta, že jo? Počkej, to je ta rozbočka, není? Asi, tak pojď tudy. Tady vyjou nějak hrozně psy, jako. Červená kamera, tak jdeme za kameru. Jo, pojďme se tady, jdeme. Je. Puška. To šíme. Jo. Hochu, tak tohle to nebylo hodně dobrý. Dostal jsem fakt velkou facku přes okno. Přes okno? Jo. Jenom viděl jsem ho jeho hlavu ve okně a dostal jsem facku najednou. Takže jdem ven. Jo, slyšel jsem ho. Jo. Já nemůžu pokládat ty pasti hrozně. Vypadá to, že to je čistý. Ještě jestli není něco okolo baráčku. Asi nic už, no. Na té koci. A někde jsem viděl kameru. Jo, byl tady někde, no. Jsem taky viděl. Tak jdem někde, jdem někam. Támhle kamera. Rovný. Ale tady jsi tam? Podívej se, tady tady ještě. Jo, no. Tady snipa. Mám snipu. Vaštičky, kanistr. Mám hrozně snipu, hochu. Jdem tamhle za tu kamerou? Jo. Tohle tu tam musíme hrozně naložit. Hele, posedy, kamera. Tady je mrtvý prase, to je asi po nás. Z té budovy, jo. Tady jsme byli, no. Takže jdeme špatně, hrozně. Musíme tamhle, si myslím. Tyhle dva posledy byly tak blízko u sebe, ale asi jo. Byly, no. To byly ty první asi, co jsme našli. Tak on po tobě nepůjde, no, když neschodil tu. To chvíle, už fakt si jdu. Tak nahoru tady. Počkej, tady ne, tohle to je dál. Tady byl medic a to jsme našli už až docela dlouho. Tak takhle dopředu tady, no tam bych možná řekl takhle.
další posed, no. Musíme mít takovou tou bránou. Kamera. Jo, to je ono, to je ono. Jo, to je ono, hele, tamhle ta brána. Jo, jo, jo. Co tam, sadil? Sadí nejsem. To je ono, kvůli jsme tady přišli. Hmm. Tady začalo to peklo. Ach, já nemůžu pokládat pasti, prostě mám jich 12 a nejde to. Ok. Mají tam. Ach, tady to asi... Jo, jsme doma? Tu máme tak blízko. Jo, no. To je dobrý, jdem se hrozně podívat na kamery. A já vsadím, hele, tady, hnedka. A ještě hoď pod to past rovnou. Možná tam vzadu, musím si ji dám. Jo, no. Nebo... Jo. Tak tě nevím, jestli ji dám. Jak ho udělal? To byla, no nevím, tady to ne. Jo, takže jdeme domů. To byly ty, za tou bránou, no, bez ní. Hele. No jak, teď jich tam moc nemáme, ne? Podívej se na kameru. Čili to je ta, na té pláži. Tohle vůbec nevím, kde je. A... Tohle je doma. No to jo. To na té pláži už dlouho nechává bejt, no. Tu nulu. Dvojka je doma a jednička nevím kde je. Tam počkej, já jdu támhle. Mám to zkusit? Co? Tam tu zadu? No, jdem tam. Jo, už je tady. Dostal jsi? Jo, dostal jsem facku, no. Jdem na zpátek. Myslím, že dropne ještě jedno. Ochu, on, dělá on dává hrozný damage. Sakra, sakra. Tak, pláše oka. Já tady nasázím, hele, já dám si tuhle tu pást, počkej. Vidíš, že by se teď ta kamera hejbala? Veš? Ne. Já s ní otáčím, jako by, že... Hele, už taky nemůžu na pást. Nemůžeš? Ne, už taky ne. Je, podívej se na čtvrt, na tu kameru úplně dole. To je vidět náš domov hodně z dálky. Na čtyřku? No, no, kam tři. Nevím, proč nejdu dávat ty pasti, jako. Jo, jo, už jednu sundal. Nevím, kterou pláš je. Už je u našeho domačku. Hrozně. Jo, jo. Jo, jdem ven. Hele, hele, je tady, basa. On mě dostal přes to. On mě dostane přes domek. Právě. Kámo. Jde znova.